Ahoj příznivci přírody, já jsem Deflektor a vítám vás u tohoto vzdělávacího a co vzdělávacího, pak přímo poznávacího videa. No a v tomto poznávacím videu se bude jednat konkrétně o jehličnaté stromy. Ale nemusíte se ničeho bát, u každého stromu uvidíte větvičku, šišku, kůru a celkový habitus, pokud to bylo jenom trošku možné a strom stál nějak trošku víc samostatně. Nicméně na konci videa budete mít takové dva malinko těžší jehličnany, tak sám jsem zvědavý, kolik z vás je dokáže determinovat. No a kdo bude chtít, tak svoje typy pište do komentářů a já, aby to opět bylo spravedlivé, tak za 7 dnů od vydání videa napíšu každému, jestli uhodl nebo neuhodl a uvidíte, jak na tom jste. Jinak neopisujte ostatních, nemusí to mít dobře. No a ono ani tak vlastně nejde o to, jestli poznáme či nepoznáme tyto jehličnany. Nicméně jde hlavně o to, aby jsme věděli, co u nás v lesích vůbec roste. Tak a to by byly jehličnany, které se u nás celá běžně vysazují. No a teďka se podíváme na některé, které už jsou méně obvyklé a budou takové takový dodatkové, takový bonus pro vás. Thank you.
No a to je pro dnes všechno. Doufám, že jste byli ve svém typování úspěšní. A pokud ne, tak to vůbec nevadí. V podstatě každý, když určí byť jednu dřevinu, respektive jeden jehličnán, je to naprosto luxusní. Nicméně jsem rád, že jste se na toto video podívali a budu ještě radši, když opravdu do komentáře napíšete nějaký svůj tip. Prozatím se mějte všichni moc hezky, užívejte přírody a příště u nějakého dalšího videa. Čau.